Dobrý den lidi, vítám vás Král tady s tou znovu a jdeme do Adamovýho bytu, kterého se prosí. Pauzujme to. Nemám rád kočky. Kočky! Kočky! Nemám. Kočky jsou možná hloupý, protože mají takovýhle oči. A nosí brýle. Ale takhle vypadá. A takovýhle hlasy. To jsou příšerný. Já vím, jak to kočky nemáš tu žádnou potřebu. Žádný. Ten nejlepší crafter. Máme crafting table, tady máme postel. Tady měla být někde kočka. A je to fajn. Je to fajn. Je to fajn. Oblíkaj sa mi nelíbí. Čau. Daj vojska. Tam. Buď rád, že mám rád. Já chci čipsy, kup mi čipsy, kočko, prosím, kup mi čipsy. Kočka vyšla z perechu. Prosím, kup mi čipsy. Čipsy. Pobíhá tu kočka. Čipsy. Kde? Mama, kočka. Teď je to jenom kočka. Tak teraz spím tady. Promiň. Ne, to je moje postel. Ne, já ju chci. Ty kočko, máš moji postel, nebo to, já nevím, jako co chceš, moje postel. Já máš. Barry back. Fajn, tak si měj. A tohle není. No, dost. Tohle není postel pro tebe. Teďka je to moje postel. Pojď. Kočko tlustá. Pojď, ne, nějaká tlustá. Že jo. Sáro. Vezmu si Podívej, co s ní dělá. Tak se klidně koupí. To nedělej. Je špatný z toho. A dáme tu hůlku. Jménem hůlku. Co je? Já už vím, jakáčku přiják. Světýlko? Ne.
Ryba. Dobrý svědí. Fuj, tady je hlína. Proč máš koberce pod trávou? Ty neumíš dělat podlahu nebo co? Pojď. Spadneš do díry, veď, spadneš do díry, No, já sám tam spadnu, no dobrý. Co to děláš? Ne, to je ozdoba, to je naše místní ozdoba. Ne, do toho se nic nevede, to jsi mi nemohl říct, že je to... Bojíš takhle 5. To jsi mi nemohl říct, že je to plný. No, dobrý. Pojď. Díku. Děj se. Tak kočka. Jdu zpátky. Zase slazí, jo? Ne, Jo. já ho nevidím. Já jsem ho dal kočce. To je. To není. Dobré tipsy. Mňam. Blé. To máš ochutná hnuzně. Jdu ho vyhodit do řeky. To Vrátit dítě do kraví. Ježíš, ho má loupek. Ne, tak to ne.